birthday, milá Aňo. Happy birthday to you. Zatleskáme! Co to je? Kámo. Všechno nejlepší, Anílko. Tak. Můžete. Štěpáne, ten velký až nakonec. Jo, velký až nakonec, přesně. Kniha, kniha. Kámo, co to bude? To bude ukáčkový buton. Ty jo, ty jsou. Uká, na kameru, ukáňo. Ty jo. Ty jo. Kolik mají koleček? To nejde změnit. Jak to změnit? A jo, to vypadá jako auto. Ty jo, a ten je, hele. Je, tam jsem měl nějaký volky. Další talíř. Hoba! Moje nadosti! Aničko, všechno nejlepší! Děkuju! Děkujeme!